Strana 24, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu. Jdeme na ní. Tři stejně velké krychle o délce hrany 1 decimetr byly vyrobeny z různých materiálů. Dřevěná krychle byla 13x lehčí než ocelová krychle a skleněná krychle byla 4x těžší než dřevěná krychle. Kdyby byla skleněná, krychle o 600 gramů těžší, vážila by 3 kg. Kolik gramů váží jednotlivé krychle? Hodně informací, v tom si musím udělat nějaký pořádek. Tak tady vím, že 3 stejně velké krychle. Tak jaké? dřevěná, tak já si napíšu D jako dřevěná, potom tady bylo něco o ocelové, O jako ocelová a skleněná, krychle S jako skleněná. Tak, teď už vím, jaké tři krychle to byly. O délce hrany 1 decimetr. Tak to si myslím, že je pro výpočet této slovní úlohy nepotřebné, takže jdeme dál, co víme o dřevěné krychli byla. 13krát lehčí, takže 13krát lehčí, to znamená méně než ocelová. Tak, než ocelová. Tak to je tadle ta informace. Skleněná, takže to se máš zase tady dole, rychle byla. 4krát těžší, takže 4 krát těžší znamená více, více, více než dřevěná. Takže pozor, to je až sem sem. Takže to je tahle informace. A kdyby byla skleněná, k rychle o 600 gramů těžší, vážila by 3 kg. Tak s tímhle tím začnu pracovat nejdříve. Od něčeho se musím odrazit. Takže pravítko, potrhneme si ty základní informace a jdeme na tu skleněnou kouli. Kdyby byla vá... o těžší, vážila by 3 kg. Tak tady musí mít na gramy, protože tady je to v gramech, 3 kg rovná se 3000 gramů. 3000 gramů. A kdyby, to znamená, že není Nemá hmotnost 3 kg. Je o 600 gramů lehčí. Takže 3000 minus 600 rovná se 2400. Takže už vím, že skleněná krychle váží 2400 gramů. Tak, a co vím dál? Jak můžu pokračovat? Vím, že to je. Tak 2400 gramů je čtyřikrát více než ta dřevěná. Takže když tohle je čtyřikrát více, tak abych vypočítal tu dřevěnou, tak to musí být čtyřikrát méně. Takže 2400 děleno čtyřmi, to se rovná 24 děleno čtyřmi, 6 600. Takže už znám hmotnost dřevěné, to je 600 gramů. No a to, to je 600 gramů, je 13 krát méně než ocelová. Mhm. Takže ocelová, když to takhle otočím, musí vážit 13 krát více. Takže 600 krát 13, nebo 13 krát 600, jak chcete, 10 krát 600, to je 6000, 3 krát 600 je 1800, 7800. 7800, takže sem doplním i s jednotkami, 7800 gramů. A já jsem teda zvědav, takže dřevěná 600 gramů, ocelová 7800 gramů a skleněná 2400 gramů, to jsou jejich hmotnosti. Jdu se podívat na řešení, takže jak to tady je odzadu. Skleněná, dřevěná, Ocelová, fajn. Ještě, že jsem si udělal takový přehledný zápis a postup, postupně jsem to počítal. No, nikam jsem nespěchal. Já si myslím, že teďka by byl správný čas na to, abyste si celou slovní úlohu zkusili vypočítat, ale úplně sami.